Ty vole. No. Vítám vás, vážení diváci, u nového videa a dneska tu máme pokračování ze hry Sims MHD. Jdeme na to! Tak, dneska tu máme výlkovou linku číslo 2 a jsme vlastně po tom, co jsme najeli, nebo spíš vyjeli z vozovny a aktuálně si uděláme teda kolečko na lince 2. Tak, já už nejížděm si, co ještě nevíme ty dovozu, ale už nejížděm sem. Za mě fakt ta výluka je udělána docela dobře, jako klidná, nespěchá se tu moc, ono to má teď jo, 8 minut, aha, že to jsou 2 minuty, tak teda, když jsem to dal, bylo 7 minut. Ale jako, jo, není to prostě nic hroznýho, celkem ta linka odsejpá, jako, ano, sice není úplně dlouhá, ale je zábavná, to se musí nechat. No, my počkáme na to, až tam už bude mít čas odjezdu a padnou nám světla. Většinou tady odsud vyjíždíme se zpožděním, takže je zbytečný se odsud nějak hnát. Jinak vlastně lidi, kteří přijedou to tím autobusem, tak přijíždí sem na tady, ty vole, to je ta sekvina kamery, ty vole, to mě vždycky až štve. Tak přijíždí sem doprava takhle na zastávku, tam bude také zahovaná za těma barákama. Tady vidíte, hezky tady. Tak tam přijíždí. Nikde. Takže můžeme vjet! Ale ono teda to vjet není moc daleko, protože on nám to pustí až po tom, co to pustí zelenou na auta. Jo. Takže. Jak říkám, odsud většinou vyjíždíte se zpožděním. Teď by to správně mělo pustit, vlastně dát zelenou pro auta a pak až volno na tramvaj. Jo, ano, teď to dá zelenou autům. A potom volno nám. Na druhou stranu teď už víme, že způsobem, ale můžeme ty my. A ono tady ani není z místa, ono jak jsme si i takhle stoupili, tak jsme způsobem stojíme tak blbě, že by tady auto ani pořádně odbočit nemohlo. To by spíš ani pořádně neviděl. A už to máme. Jo, volno doprava doleva. Zablokujeme vlastně de facto celou křižovatku. Vlastně ten druhý pruh může jít tamhle rovně. Už to padá. Jede něco za náma, nejede. Šlo celé hezky, prém blinkra jedem. Vtipně je, když tady uděláte spíš čau, hoděláte tady hodně jíst, že ty jízdní řády fakt do sebe zapadají. De facto von vodě, když my jsme tady přijeli na to muzeum z té vozovny, tak von vodě skoro hned. A za nějakých další 3 minuty přijela za nás další linka. Ty vole, jsem přehnal. Což teď vlastně vyjde svým způsobem, tak já jsem odjel. Vlastně minuta jakoby svým způsobem by to byla, když bych dojel na muzeum, než jsem dojel sem a než on to tam otočí, tak to ty 3-4 minuty budou taky. Jo. Že to vlastně máme všichni plus minus stejný. A před náma jela pražský KT, tak to si musíme pamatovat. Nebo musíme pamatovat. Že bych věděl, jak dlouho budeme stát ty vole na hlaváku. Tak tyhle když máte zpoždění, tak tyhle světla jsou jedny ze světel, které vás hrozně naserou. Protože většinou je projíždíte, hrozně málo kdy tady stojíte. A když máte zpoždění a potřebujete je projet, tak vždycky tady, tak mi to vždycky zaseká. Že pak tady prostě to úplně rozbijete, že jednou jsem hrozně pospíchal, když jednou za mnou přišla sousedka, já hrál s ním tam a přišla za mnou sousedka, zda bych jí nezapnul zvuk na televizi. Začal zmáčknout jenom to odmutování, že jo. A já díky tomu jsem dostal zpoždění, jako se chtěl vykecávat, 5 minut. A já potřeboval to, a bylo to z muzea, a já potřeboval to zpoždění nutně dohnat. Nebo chtěl jsem ho prostě dohnat. A samozřejmě jako na potvoru mi všude to padalo do stůjné. Prostě, že se zbliju. Ale dodržoval jsem to a nakonec jsem tam přijel včas. Nebo asi já nevím, fakt s 10 sekundama spoždění. Nebo ne, i fakt včas jsem přijel. Bo nikdo nechtěl vystupovat na tom, na střelnici u střelní hory. To jsem ještě ani musel zavírat. A nakonec jsem přijel včas a pak když jsem měl druhý spoždění jednou a to už nevím proč. Myslím, že mi někdo volal. A já jsem chtěl mít zvuk ze hry, tak jsem měl spoždění asi 4 minuty na MC osvobození a to už jsem tenkrát nedohnal. To už se mi dohnat nepovedlo, to už prostě bylo takto. Ono hrozně vám kudu pak spoždění úsek, vlastně ta Novozámecká a Hubáčovka. To vám to kudu hrozně.
protože tam vám to vychází, prostě tam to nevyjedete včas, než jedete normálně. V skutku jsem čekal, že tady, že jako sem přijedeme, nakropíme lidi a zavřeme a jedeme, jo. A že tady budeme mít minutu, že to dokonce řekne vlastně, že čekáme na odjezd jízdního řádu, tak to jsem skutečně nečekal teda, to je pro mě nečekané. To bych fakt do toho neřekl, že to stihnem. Ono nám sice, i přesto, že nám padly ty brigádnický, ono taky jsou docela dobrý, když nám padnou světla na Bělovarský, no. Toto, ono člověk i přesto, že už tím to tolik nehraje, tak pořád trošku ví, jak co kde padá, no. Takže já jsem to nehrál asi měsíce a půl, vlastně vyroze jsem to taky hrozně dlouhou dobu nebylo. Zaprvé je to i takový trošku zkušební. A tentokrát už neproti, kvůli tomu, abych vyzkoušel, kolik lidí se bude dívat na videa, ale je to kvůli tomu, že nejspíš od prosince už Simt nebude, takže, nebo já se spíš neprodloužím zlatou verzi, takže už budou vycházet pouze vlastně videa bez zlatý verze ze Simta. Ale to jsou dvě linky, že jo, tak to bych nenatáčel furt dokola, takže bude jich už minimum. Takže proto i teď je míň videí ze Simta, protože zkouším prostě jak se natáčet jiný hry, to je jednoduchý. Takže zrovna dneska taky ještě na plánu natáčení dalších her. Aby prostě ten kanál měl nějaký spektrum a to, nevycházely pouze jedny hry. Ty taky budou vlastně vycházet i dokonce v pondělí, protože z toho, jak jsem, já jsem v červenci neměl vůbec žádný videa. Fakt málem vycházely videa ze Simta, který mám přes jako naprostou zálohu. To je záloha záloh, prostě mít nějaký videa ze Simtu, který jsem měl. Který jsme způsobem, jo, v tu dobu už ani nebyly aktuální, prostě už byla aktualizace všechno jiný, jo. Takže hodně věcí už by ani v těch videích, co jsem říkal, třeba ani neplatilo. Ale málem vycházely ty, protože už nebylo co a vlastně najednou vlastně stačil jenom jeden nahrávací den. A vlastně mám těch videí teď aktuálně tolik, že můžu vydávat 3 týdně, což je, no, to vlastně bylo asi asi v dubnu, myslím, vycházeli, nebo v březnu, teď nevím, vycházeli i v pondělí. Pak ne, no, vycházeli Amerikan a Eurotrucky, ty vycházeli pondělí. Pak se to odmlčelo, no a teď vlastně zase, protože teď je toho docela dost. Takže teď ta možnost na to, aby toho vycházelo víc, prostě je, takže se snažím, aby toho víc vycházelo, no, to je jednoduchý. Když už ten čas je, tak jak říkám, prostě v případě, že já nemám čas, tak prostě je pak člověk úplně zabitej, ale jakmile mám čas, tak se snažím, aby prostě ty videa fakt vycházely, aby byly ty věci zajímavé a to ano, takže tak, no, tak, my jedeme, už budu na hlavním nádraží. To je co, já jedu těch 50 a kašlo. Jako ono, tady to má být jako metro a jezdíte tu 1000krát pomalý, se jmenuje nahoře. To já prostě nerozumím, jo. V případě, že něco je oddělený svým způsobem od aut, od všeho, tak bych to naopak nafařil 60 než 40, ty veho. Tak, bude to něco stát nebo ne? Přihlašujeme jenom jedna tramvaj. To ani nestojí to dokonce nic, tak to bude teda pěknou, bude na pěknou rychlou otočku. Protože tu minulou jsme měli náměstí osvobození. Což znamená vlastně 3 minuty tam a zpátky. Hlavní nádraží, konečná. Že jo. Prosíme, vystupte. Protože já se nechci podívat na ten jižní řád. 0502 určitě bude náměstí osvobození, takže to jsou 3 minuty. To znamená 6 minut. Je to od toho, co tady vlastně nejela tramvaj. Tak. Minuta 40 na vody jste. Tak to je takovýhle obrat, jsem tam tady na nádraží ještě neměl. Já jsem si říkal, jaký tady bude střih, jo. Fakt jsem si říkal, tyhle, to bude střihu, to bude strašný. A výsledek je ten, že tady jsme úplně v pohodě. A ještě naopak máme čas, tohle běžte mi do prdele, teď se tím být páním. Ty vole. Ne, no. Mně se to zaplo. Ach jo, to se No. Jsme tam. Tak. No to nepoved. No, předá traverz zázad. Problém je, že nám to nechce dát, že jsme, aby jsme změnili směr.
musíme dojít znova. Už. Dobrá. To máme, to nevyšlo, no já jsem omylem prostě dvakrát klik a hned je z toho průšvih. Tak to nevyšlo, já jsem zabrzdit a potom to udělat, no a jedem hned. Ty boho, to je teda, takovýhle obrat jsem tu ještě neměl, většinou fakt jsem sem dojel a měl jsem tady vždycky 20 minut. Přes ty výpky by se měl pomaleč, ale ne, tak nějak to nejde, čas. Já jsem si říkal, jaký tam bude střih tady. A ne to, že vlastně přejedu a hned pojedu. Jsem mohl vlastně asi i zapnout topení. A kašlo 18 stupňů ve voze je dobrý. Já akorát nebudu to vytápět. Tak zavřeme to a hned jedeme. To je fakt takovýhle. Takhle. Já jsem teda na konci tady těch šturcech naboural zatím jenom dvakrát. Jednou to bylo, když jsem závodil s druhou tramvají a potřeboval jsem být rychlejší na otočení než ona. Tak jsem tam potřeboval dojet, takže ona, než ona tam najela a já potřeboval si při... Ty vole, to je moc, to je moc, to je moc. A já potřeboval rychlejš tam dojet vlastně na ten konec, obrátit to a ještě rychle před ní vyjet, abych to stihnul odjezd. Takže, no a já jsem to přehnal, samozřejmě nakoupil jsem to dozadu, no, že ona odjela dřív a mi rozkurvenou celou linku. No a to je jedno, a po druhý to bylo taky tak, když se mi, nevím co, když se mi to začalo pípat, já jsem omylem udělal dvojklik. Že jak se nechcete dát do brzdy, no, tak já jsem za to omylem vzal, no. Pak je spíš za mě debilita to, že prostě nemůžete v době té vysílačky chybat vlastně, jo. S tím, no, samozřejmě asi v reálu byste taky koukali na to a nemohli mačkat, ale mohli vlastně, jo. Karlovo náměstí. Když už se mi teda také snímky, tak to zběhly, tak já zastavím trošku dřív. Tak, bude to asi 8 minut taky, že jo? Tady to mám 7 minut. Teď se mi, že v případě, že koukám na výsledečku, nemůžu řídit, ale... Jo, to nechci. Tak, ale dveře zavírat můžu. Tak, teď s dovolením pojedu 50 a ne 40. Ano, vám to moc času nenahodí, těch 10 kráků je takový rozdíl malej, že to úplně není, ale aby jsme nahoru na náměstí osvobození nepřijeli s další hodinou, tak to určitě uděláme a musím se přiznat k jedné věci, že vůbec nevím, jak teď pojedeme do té vozovny zpátky. To je docela zajímavý, protože my tam přijedeme, což je v pohodě, ale no, vůbec zajímavý, protože před náma tam bude stát to, co má jet, vlastně před náma. To tam bude stát dalších nějakých 4-5 minut. Takže my tam budeme. Takže a ono to většinou dává ty vody trošku jinak, tak to bude docela zajímavý. Tak já vmažet nám. Že to bude, že to akorát vyjde hezky. Tak. Otevře, nastupte, vystupte, děkuju, naskrojenou, jedeme. Jo, třeba tady to je prostě taky úsek, kde nemáte skoro možnost stáhnout spuštění. Ještě cestou dolů, jo, vždycky. Cestou dolů to tam prostě nafaříte plný výkon a prostě hold jedete 60. Já jsem, nebo 70, to je jedno, prostě už to trošku to tam rozjedete. A na druhou stranu ta šance tolik není, tak ten už tady taky stojí. No zase jenom to pěkně vyšlo, že to vlastně jako když jsme to byli minule. Takhle to jsme teprve brzdili, že jo, to jsme teprve zastavili, že on už tady byl. Čau. Cyklon, ale ne, ty vole, já nechci jedničku před sebe, tam jsem si začal ty v hlavě říkat, kde ta jednička má asi jet. Ach jo, my tu máme 2 minuty, no ona nám ujede, a my než se tam dostaneme, než dojedeme na Bělovarskou, no tak, dojedeme asi rychle, ale, no, tím, že odsud musíme prostě jako vypadnout, protože někdy by nás ty světlo pustili znovu, tak, to je prostě trošku problém, no. Tady jsme měli počkat, až nám to teda za málo poslední souprava. Tak a shodíme to. Ať si to tam dojede samou. Jo, to vyjde v pohodě úplně, to jde krásně naopak. Jo, srát se za ním až na koloně světlí, už by byl problém. Ale on nám vypadne doufám co nejdřív, odsud už teď vypadává. My máme vody za minutu, takže půjdeme minutu za ním, takže ho akorát na náměstí do osvobození tak dohoníme. S jeho snízním stylem. A
Kdyby to bylo na kruhy světlí, tak by byl problém, protože tam jak on vám zabere výhybku, než se rozjede, než to. Tak je to problém, tady problém není žádný. Tak by to mohlo být úplně senzačně, no. Vždycky si říkám, že fakt taky musí mít takovouhle náladu, jako já teď, ty řidiči tramvají normálně. Jo, že prostě, ne, já nechci za tuhle tu linku. Já chci někam jinam. Protože tady je to pak strašný, jo. Tak, 20 sekund, ještě počkáme. Titidý. 26 cestujících. No, jako musím říct, že vlastně vy tady přivezete docela dobrý cestující za krátkou dobu. Máte z toho docela dost peněz. Já si nestěžuju. Jako skutečně musím říct, že ta linka, nebo tady ta výlukovka není prostě nic hroznýho. No, tam stojí na světlech, no, takže to bude to přesně jak jsem říkal, že doženeme na Bělovaře nebo na naší osvobození až. Ale já doufám, že si trošku sjede z té zastávky, protože vždycky jakmile on tam zůstane, je to v čudu. Jo, že mám za půl minuty vody, to znamená, že on teď ty světla, on jedne využije, já využiju ty druhý a krásně to vyjde. Ale kdybychom až na linku, jako klasický linku 2, to by byl problém. Jo, já si tam dobře. Brigádnická. A naopak využijeme ještě i jeho světla, hele. No, tak to nevybero. To asi nebude úplně to, ale nechci odjíždět dřív ty zastávky. Že stejně... Tak jdem. Stejně... Čau. Stejně... Budeme čekat na náměstí osvobození, až on si vybaví zastávku, jo, takže... No to tady de facto fakt můžu celý schodit, jo. Jako... Je mi to jedno, a tady ty světla... Tak ne. To už by bylo moc. Jo, tam už jsme fakt vyjeli na stůj, i přesto, že jsme to mohli zastavit. Teď jsem šel do magnetu, ale ještě toho místa na zastavení. Jo, až tý křižovatce máme, habaděj. A svým způsobem pak si můžete orientovat podle klasických semaforů pro auta. Ne, podle těch. A nám se stejně hodí, že... To byla jiná zastávka. Já tramvaj. Máme si to. Brzdy. Jo, on vyjíždí tenhle cen, jasně. A před náma je teda ještě to 30T-čko. Teda ta kačina. Protože já to mám furt na stůj. Jo, já to mám na stůj, protože on vyjel, jasně. Proto to mám na stůj, protože ono to je volno doprava a doleva, to znamená, že kdyby on odbočoval doleva, tak proto já mám stůj, jasně, tak to je správně. Takže si to přehodíme, no a teď se budeme teda mezi autama, tady mají červenou plu. Zvláno červenou už, ale nevím. Teď to vyšlo pěkně. Tak a jsme tu. Takže pro tohle co vede, to již zase, to bude vlastně již všechno a ještě si už rovnou tady zase připravíme linku Muzeum vozovna. Hody za 2 minuty, tak myslím, že to je nesplnitelný. To je nesplnitelný. Že tu stojí kačena před náma, takže nevím jak mám odjet za 2 minuty. No nicméně, pro tohle co vede, to je všechno, já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se a čau čau.